Dnes se postupně zaměříme nejen na bublající pramínky v chodidlech, ale také na naše těžiště. To by se ve statických postojích i v pohybu, například při chůzi, mělo během cvičení tai chi nacházet na linii mezi bublajícími pramínky. A jak je to při stoji na jedné noze? V takovém případě se těžiště promítá přímo do bublajícího pramínku. Postavte se na hrany čtverce. Jeho velikost si naměřte délkou svého chodidla. Špičky směřují dopředu. Vyrovnejte záda, poklesněte a váhu nasměrujte do bublajících pramínků. Dejte pozor, abyste při poklesnutí nepustili kolena dovnitř. V tomto postoji by kolena měla být nad chodidly. Ukážeme si, jak stát na jedné noze. V tai chi při postoji na jedné noze je vrcholek hlavy i centrum těla neboli těžiště v linii nad bublajícím pramínkem. Koleno zatížené nohy je v linii nad chodidlem. Tady vidíte závažnou chybu, kdy koleno padá dovnitř. Snažte se toho vyvarovat. A pozor, zatíženou nohu nechceme propínat. A teď to ještě jednou vidíte správně. Tímto nácvikem jsme se dostali k prvnímu kroku. Vykračující nohu propneme a patou se dotkneme země. Nepadáme. Pro kontrolu můžete nohu zvednout. Váhu začneme přenášet až poté, co je pata na zemi. Při vykročení je koleno stojné nohy nad chodidlem. Nyní ukazuji chybu, kdy kolenem klesám dovnitř mimo chodidlo. Taková chyba přetěžuje kolena a také způsobí, že při chůzi těžiště těla opakovaně klesá a stoupá. Při správné aktivitě nohou se těžiště těla pohybuje v jedné výšce, tak jak ukazuje linie na videu. Zkuste nyní všechnu tuto teorii prozkoumat a následující čas se věnujte nácviku této zvláštní a velmi zdravé chůze. Hlídejte si pozice kolen. Váhu udržujte v bublajících pramíncích. Jestli jste si na chůzi už trochu zvykli, zkuste plynule dýchat.